hejme, že on to trochu déle jsou jako aktivní, jo. Takže já si to můžu vlastně s těma svejma, jo, já mám propojení, já mám kalibrovaný. No, takže já si to normálně podívám v hluku, jestli mi to funguje, nebo si to vlastně otočím, jo. No, tak udělám pusinku prostě, jo, tady nějakou kratičku prostě. Věci, že už jsem si přiležil tu věc a tady jako plusem a minusem si zvětšil tu kuličku jako...